Takže ahoj, já vám ukážu teď pár svých cviků. Je to takový na zahřání, taková ranní rozcvička, i když ji dělám teď večer, ale to jenom díky tomu, že jsem sehnala správného kameramana. Takže první bude na zahřátí série cviků. Takže jako první dáme takovou tu klasickou pozici. Rukama dopředu, hezky ruce pod ramena. Se bohužel nemůžu zkontrolovat, jestli jsem rovně, ale snad jo. Takže první, já to udělám jenom na ukázku, normálně dělám sérii 25-30, teď udělám jenom na ukázku 5. Takže. To pořád opakujeme, dokud jsme úplně zahřátý. Pro toho, kdo, na koho je třeba tenhle klik nepříjemný nebo se mi dělá špatně, tak můžeme využít k dělání kliků i tady toho šišatýho balónu. Druhý cvik jsou schyby. Jako druhý cvik volíme vždycky to, co je nejtěžší, abychom potom měli sílu to udělat vůbec. Chyby jsou pro mě dost těžké a musela jsem se naučit je dělat i s mozaikem, takže jsem tady přikurtovaná. A teď vám ukážu jenom takovou krátkou ukázku, jak dělám chyby s mozaikem. Můžu, jo? A poslední série cviků na lavici. Tady si můžete s tím vyhrát, můžete se inspirovat videama kulturistů. Moje základní cviky jsou na prstní svaly, to znamená klasika, takhle několik sérií, že jo, po 10-12 opakování. Takže děkuju a pošlete mi taky nějaký videjka, ať se vám čím inspirovat.